Under the desk. Teď jsem pod tou a proč jsem schoval po nějaký díry, vole? No. To si děláš ze mě kozy. Ty vole. Ještě to musím zatáhnout. Tak, teď jsem to zavřel úplně. Teď je to zavřený. A potřeba bych zasnout asi, ne? Aby mě neviděla ta štětka. Ty vole, jestli tam něco vykoukne. Teď to mám zavřený. Teď to mám zavřený. A tady ty díry akorát jsou. To je debilní. Mám to ještě nějak točit? Ještě jo. To už je moc, ne? Ty vole, už jde. Je to dobře. Jo, už je to dobře, dobrý. Píčo. Hej, už je tady. To bude bub, to si prdne do drezu, jestli tam bude bubu. Bu. Nekoukej se do těch dír, Frej, nekoukej se do těch dír. Proč o nich čumíš? Ty píčo. Dobrý, jsme safe. Ty vole! To je čupka. To si dělá kozy. Tak na to seru, vole. Na tohle nemám. Na to seru, vole. Na to seru, vole. Píču. Na to nebudu hrát, vole. Na to seru, sorry, vole. Tak to nebudu hrát. Já to nehraju, vole, sorry, tohle fakt nehraju. A cože? A pak, že to nejstrašidelný. Ty vole. Moji výhru, prosím. Beru zpátky, já teda taky. No to je moc, jako. Hej, sorry, ale tohle nemůžu hrát. Tohle se fakt nedá, jako. Kolik nocí? Dvě, ty vole. Hej, tak to je moc, jako. Ty vole, jste to někdo hrál? Tohle nemůžu hrát. Tohle je hard jumpscary, no tak ty kráso. A jako, jak se mám asi před ní chránit? Ahoj, loudálku. Jak se mám před ní chránit? Já bych potřeboval vypnout tu baterku. Vím, že takhle nevím, jestli jde nebo nejde. Jak vypnu tu baterku? Nekoukej se tam, zhasni to, ty vole. Jak to mám vypnout? Hello. Já chci vypnout tu baterku. F-ko. Light. L-ko. Ne. Jak to mám vypnout? Nevější, líp propracovaný, hezčí. To je hezoučký. To je tak hezoučký. Hej, jdi do prdele. Jak to, bereme to jako konec sázek, rozdáváme výhry. Hele, jak to mám to? Když začne otvírat ty dveře, tak musíš přetlačit a udržet je zavřený. Aha, ok, děkuju. Jdi do hajzlu, modrovočko. Jak je mám to? A kde? Tady jenom. No, tady to jde jenom. Dobře. Tady je budu jí přetlačovat. Držím to, jo? Držím to. Drž to. Ne, drž to, nepouští to, prosím, ne! Chyť to.
Ale to nejde ale. Jdi do hajzlu, jdi do hajzlu. Ty vole. Pojď, tak, dobrý, dobrý, mám to, mám to, mám to. Nice, nice, nice. Teď můžu tady? Ne, jenom furt tady. Co to je za hru, vole? Ne, drž to. Můžu tady? Ne, jenom tyhle sny můžu. Ne, drž to, drž to, drž to, drž to. Drž to. Drž to, kámo, drž to. Drž to, furt to drž, drž to. Drž ty dveře. Ne, drž je, drž je. Ty vole, už se tam dostane. Ne,